Ahoj, pizza mláci, doktor Z, s dalším dílem ze hry Worldbox God Simulator. A naše Česká republika se začíná trošku zmenšovat, minimálně teda co se týče počtu království, protože království se navzájem pohlcují a vznikají tak větší celky územní, jako například tady Beroun nebo Roudnice, Klatovy překvapily. Morava z počátku byla velmi aktivní vojensky, teďka zdá se jako lehce trošku zabrzdila. Uvidíme, jak pojede. Ostrava stále drží bez války, nikdo na ní neutočí. No. Jediný, kdo na ní může utočit, je hranice asi v podstatě. No takhle, jako války se nevyhlašovat i přes, jako přes další útvary, ale většinou je to ten soused, který na vás zaútočí. Jak to tak bývá, takže z těch menších celků nám tady zbývají ještě co Vodňany, který jsou ale ve válce se třema Klatovy, Brno a Znojmo. Vodňany, já myslím, že jsou bez armády, 40 mají, 40 vojáků vodňanských, počkej, to zrychlíme, to je na jedničce přece, tak dobrá. 40 vodňanských vojáků se musí bránit na dvou frontách proti třem protivníkům, takže uvidíme. Jako teoreticky by se jim mohlo podařit dobít tuhle vesnici, možná zpátky tuhle vesnici, těžko říct. Brňáci tady mají armádu Klatova, 1, 2, 3, 4 klatovské armády se tady blíží na té jihovýchodní frontě a už jedna přichází do na brněnské území, tak uvidíme, kam až se dostanou. Mimochodem tady Znojmo nepatří mezi největší útvary. Přerov taky přišel o území, Uherský Brod dobil část Přerova a bude asi dobývat i ten zbytek. Mezi další takový menší království patří rozhodně Louny, ten Chlumec, Nymburk, samozřejmě Ostrava, Trutnov. Tak uvidíme, Zlín taky není úplně největší, to jsou všichni pod 400, Dvůr Králové nad Labem a máme tady ještě někoho po 400, pak je tady nad 400 Žamberk a po 400 ještě Mohelnice, no. Takže to je pár takovýchhle území království, které jsou s menšími počty někde na chvostu. Roudnice nad Labem, 980 lidí, za chvilku se dostaneme na 1000. Do toho 900 hlavního klubu už vstoupily tři království, Roudnice, Klatovy, Beroun. Zatímco Roudnice, Klatovy mají přes 200 vojáků, Klatovy dokonce 277 a 6 vesnic, to je šílený, tak jsou vyzbrojení. A Beroun pouze 153 vojáků, ten se ani na tu 200 nedostal. Tak uvidíme, jestli se mu podaří trošku více vyzbrojit. Brno 866 lidí, těch 800 je tady docela dost, 800, nebo království s 800 lidmi. Hranice, Uherský Brod a pak je skok, Františkovy Lázně na 659 a pak už to jde dolů a nám tady vidíme ty menší království, které pravděpodobně budou pohlceny, no, která budou pohlcena, ta království. Uvidíme, jak se jim bude dařit, jako šanci mají vždycky, že jo, ještě šance ubírá jako poslední naděje, ale nevím, nejsem si jistý. Pět vojáků, Vodňany přišlo opět, pět svých statečných vojáků bránících poslední vesnici. Je to poslední vesnice, že? Ne, dvě vesnice to jsou, jo. No, ale ty menší, nebo ta menší království už mají opravdu omezený způsob, jak se nějakým způsobem rozrůst. A zvlášť Chlumec, který je třeba pod útokem dvou dalších království, Hořice a Nymburk, takže Nymburk a Hořice tady nejspíš padne tahle, ano, už to vypadá, tam je nějaká, no, to je Chlumecká armáda, to je Chlumecká armáda. Nějaký vesnice padají teďka aktuálně, jsou pod útokem, jsou dobývány. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že ne. Se zvědaví, kdo bude tuhle sérii tím absolutním vítězem. Minule, jestli si pamatuju dobře, to byly Strakonice. Možná, opravte mě, pokud se pletu, ale zatím to vypadá takhle. Rozhodně to nebudou Strakonice. Tuhle sérii, ty už jsou vyřazeny.
No, uvidíme, jestli to budou Klatovy, nebo Uherský Brod, případně Roudice, která jako první přesáhla historický milník 1000 obyvatel. Klatovy jsou hnedka v závěsu 1001 a 3 a už se tady rodí normálně, to je boom, to je silný ročník tohle. Jaký vůbec je ročník? Ročník je 108 rok, 8. měsíc 108. roku. Slavonice, ty by měli zaútočit na Znojmo. Militaristický král Nym, podobně se jmenuje jeden streamer, by měli zaútočit na... v Klatovi posílají svou družinu. Opravdu jsme na trojce rychlosti? Jsme na trojce rychlosti, jen ta hra je tak teďka tak obrovská ta mapa, že se to tak hrozně seká, že to vypadá, že jsme na jedničce rychlosti. A 18 FPS. To nevím, jestli můj počítač dá. Schválně. No on to nedává, spíš ten engine. Počítač je v pohodě. Procesor není ani z 15% využitý. Grafika je sotva z 6% využitá. 7, 8. A paměť využívá spíš Chrome než tahle hra. Takže problém není úplně v počítači, problém je spíš v tom engineu. Ale Vodňany do protiútoku šly. Bohužel zrovna v momentě, kdy útočí klatovská tady družina. A to nevidím dobře pro Vodňanské. Já se snažím tady pozorovat, sledovat Šternberg. Wow, jak je rozšířen takhle pohltí mohelnici. Počkej, Přerov, kde byl zničen Přerov? My jsme to minuli opět, pojďme se podívat. Nymburk byl zničen, za prvý Nymburk, za druhý Přerov a za třetí Jihlava. Ok, takže tři království jsem prošvihl. Zničení třech království jsem prošvihl tohle video. Výborný start. A to máme za sebou 7 minut. Takže Jihlava, Přerov a Nymburk vyřazeny. Chlubec nad Cidlinou přežil. Chlubec. Beroun pohltil část... Co tady byl? Ten Nymburk tady byl, ne? A Chlumec pohltil zbytek. Havlíčkův Brod jede, Uherský Brod jede, ten Přerov, ten byl tady, to Uherský Brod pohltil, jasně. Hranice, Brán je tady, Šternberg přežil, Mohelnice přežila. Dobrá, no dobrá. Slavonice se rozšiřujou a uvidíme zde, jak to probíhá. Zatím to probíhá docela v klidu. Trutnov má na mále, rozhodně Ostrava pravděpodobně taky. Zatím žádné nové války podle mě asi nejsou vyhlášeny, tak uvidíme, jak to bude dál probíhat. Teď byla série těch válek, takže pravděpodobně chvůká míru a Klatovi zabírají odor k vesnici, hlavní vesnici Vodňan. To bude asi rychlý konec teďka, nebo brzký konec Vodňanského království. Jediný pravý Jihočeši, teda minimálně ty, kteří tady byli od počátku, už končí pomaličku a jsou tak vybíjení, vyhlazováni, asimilováni. Koukám, že Beroun přeskočil jak Roudnici, tak Klatovi teda posílili, co se obyvatel týče díky té nové vesnici, ale i tak to nestačí na Beroun, který má 1200 obyvatel. Jaký máme teďka počty, mimochodem? Populace světa je 17 750. Mimochodem to je zatím nejvíc, co jsem kdy měl. Většinou ty mapy byly v rozsahu třeba 8 000 obyvatel nebo 9 000 obyvatel, takže proto ta hra se takhle brutálně seká. A bude hůř. Takže to je rozhodně problém. A my tu máme poslední Vodňanskou vesnici. Která asi brzy taky zanikne. Ostrava, jak je na tom Ostrava? Ostrava, držte náš luk, nebo podržte nám luk, jejich heslo. No, zatím ho se ho drží sami a zdá se, že ho nehodlají použít vůči nikomu. Já myslím, že Ostrava ještě v životě nebyla ve válce. Tak snad nebude jejich první válka jejich poslední válkou. Chlubec nad Cidlinou a Nepomuk. Tam je nějaká válka v Nepomuku. Nepomuk válčí, neválčí. To byla přirozená smrt. Ok, Chlubec to je, jo, ne. Chlubec stále válčí Hořicema. Hořicí. Pozor. Ne, dobrý, já myslel, že to je Mrak. Já myslel, že Klatovi založili další vesnici. Ne, to je Mrak. Ok, dobrý. To mi připomíná Žavý výstřely.
jaksi borec kejchl na monitor radaru a hlásil vzducholodě a stíhačky. Okay. Na to jste asi moc mladý. Na to mám moc mladé publikum tady u této hry. Na žhavé výstřely. Každopádně klatovské armády 1, 2, 3, 4, 5 tady proudí přes brněnskou kolonii. Brno stále ve válce s Vodňanama, ale nevím, co tady chtějí dělat. Vodňany mají nějaký vojáky, ještě zbyla jim nějaká armáda 5,5 jednotek, které se stačí tady aspoň teda generál té vodňanské armády. Zde i mumy, vyzbrojen bronzovým kopím, zabil už 2 lidi, je mu 33 a má rád ryby, má trochu hlad. Tak tady se snaží obsadit znojemskou vesnici, ale asi se mu to nepodaří. Co se podaří dál, je zatím otázkou, protože je tu relativně klid. Vyškov mě překvapuje, ten tady ještě velké meziříčí taky, 400. OK, Františkovy lázně jsou docela v klidu tady. Myslím, že po chvilce teďka toho míru asi brzo začne opět nějaká válka. Tady se to asi, myslím, že brzo v následujících válkách, letech skonsoliduje do nějakého jednotného celku, podobně jako asi tady vznikne něco jednotnějšího a i zřejmě zde by mohlo. Vyškov dále překvapuje. Všeobecně zaměřený. Ten nový, myslím, že to neměli. Většinou tam byla diplomat, administrátor a nebo militarista. Teď je všeobecně zaměřený dokonce. Diplomat, ano. Diplomat. Ostrava byl jaký diplomat, ne? No, jasně. Administrátor, no. Ale všeobecně zaměřený, to je, myslím, že nový. Tak, pojďme na to, pojďme válčit, budeme válčit. Bude tady válka, Vodňany jsou jediný, ježišmarja, Vodňanům vyhlásil válku. Ne, oni to jsou furt ty tři? Jo, to jsou furt ty tři, okej. Okay. Ne, počkej! Vodňany zabrali to Znojmo. No fakt, že jo? Oh my god, Znojmo se tak stává absolutně nejmenším královstvím. Ne, ok, Trutnov stále menší, dobrá. Trutnov stále menší, Vodňany se drží, ač ve válce se třemi mnohem většími království, no mnohem většími, Znojmo není větší. Vodňany jsou teda, Vodňany nejsou nejmenší, fakt Trutnov je nejmenší. Trutnov, počkej, není ve válce s tím teďka? Není, tam někdo umřel, tam to probliklo. Ale jo, Vodňany se stále drží, ty Klatovy nějak se jim nechce útočit, furt chodí sem, tam, tak uvidíme. Hele, já zkusím, co se stane, když to zvednu na větší rychlost, protože to jsem fakt zvědavý, jestli ta hra to dá. 16 fps, 15 fps. No, ono to už nemá moc velký jako efekt. Tohle z to zvedání, ty rychlosti, oni se pohybují furt stejně. Ten engine týry to nedává. Česká republika je příliš velká, příliš mocná na to, aby Worldbox Engine to dal. Počkáme si na nějaké další války. Rok 118. No ještě, že jsem vypl ta povstání, protože kdybych je nevypl, tak s tímhle množstvím tady jednotek, to by bylo jako hodně brutální. To by se nedalo. Je ten pohyb? Ten pohyb toho měsíce je strašně pomalej. Ten by měl být mnohem rychlejší. Fajn, když tam na trojku. Taky pomalý. Mi připomíná trošku ve Stellaris, když máte už obrovskou galaxii a máte tam moc lodí, moc populace, moc všeho, tak najednou v ten moment i ta nejvyšší rychlost se zdá být pomalejší než ta, řekněme, střední rychlost, protože to prostě ten engine nestíhá. Tak tady se děje asi něco podobného. Slavonice, tady se něco děje ve Slavonicích, ale zdá se, že to je možná jenom průchod asi nějakých armád. Klatovy jsou ve válce jenom s Vodňanama. Co Ostrava? Ostrava stále nic, Ostrava v klidu. Hele, všichni jsou v klidu normálně, všichni nikdo spolu neválčí. Mi neříkejte, že já je budu muset popohnat trošku. To ne, já nechci já to nemám brát, já radši, když se to vyvíjí tak nějak jako víc přirozeně. Oh, Hořice Chlumec, furt stále Hořice Chlumec, spolu to je věčný souboj tady. Já raději, když je to přirozený vývoj, než když do toho budu zasahovat, ale věřím tomu, že brzy bude zase nějaká, válka. A už se nám toto vyhlašuje, království hranice. Vyhlásilo, Ostrava.
Ostravo, přišel tvůj čas. Hranice vyhlásila válku Ostravě Louny Lovosicím. To bude hnědá válka tohle. Hnědouhelná válka. Louny Lovosicím, tak to jsem zvědav, kdo na tom bude líp. Turnov Trutnovu, no na to jsem čekal celou hru. Turnov Trutnovu, to se mi vůbec nebude plést, kdo komu, kde, jak. Kdo dál chce vstoupit do válečného stavu? Je rok 124. Slavonice a Velké Meziříčí, ano. Já si myslím, že vyhlásí válku spíš z Nojmu, ale Velké Meziříčí asi taky v pohodě. Roudnice nad Labem Berounu. 2 mega! To bude mega válka. Roudnice nad Labem proti Berounu, tak uvidíme. Slavonice ještě rovnou vyhlásil válku Humpolci. Slavonice se toho nebojí. A stále mimochodem jsou zde Vodňany, které vedou války s Klatovy, Brdem a s Nojmem. Takže uvidíme. Klatovy už tady mají 2 armády. Ano, Klatovy už v té hlavní vesnici mají 2 armády, to nevypadá dobře pro Vodňany. Kdo dál? Ještě někdo bude vyhlašovat válku? Nebo je to vše zatím? Pana, to že nejspíš jsme dovyhlašovali už, tady už se nic nestane. Chlumec stále ve válce s Hořicema. Klatovy jinak udržují svou pozici jedničky. Klatovy jsou jednička. Rakovník, ten je taky v klidu. Rakovník, kdyby se vrhl na Louny, zabrali, to by měl taky docela dobrý. A tady se to řeže, tady se to mydlí, tady probíhají války. Lovosice, Louny, řežou se. Král z Velkého Meziříčí zemřel. Wow, to je bitva. Kdo vede? Já nevím, všichni jsou hnědý, těžko říct. Světle hnědý, ale Vodňanský král zemřel. Oh no. Světle hnědý proti tmavě hnědým. Doufám, že si všichni vzali hnědý pohotovostní trenky. Protože tohle bude pořádná řeš. Uvidíme, jak jsou na tom Havlíčku v Brod vyhlásil válku Litomyšli. Wow, to jsou dvě jména, které často nevidíme. Jak jsou na tom? 54 vojáků Lovosice vůči 102 vojákům Loun. Louny tady posílají armádu. Mnohem líp jsou na tom Louny. Havlíčku v Brod a Litomyšl. Asi ryb Litomyšl, možná uvidíme, kdo ví. Vodňany se rozšiřujou, helejte se, ty nezahálej. Normálně tady rozšiřují své území, ovšem nový král Olimahy z Vodňan byl i hned asi během jednoho měsíce zabit. Opět rukou Ihbiva. To je Ihbiv? Ano, to je Ihbiv. Tohle je Ihbiv, prosím, pěkně. Moudrý králokat s Klackem. On zabil Klackem krále. Krále Klacka. Znojemský královrah. Králokat. No tak to je něco teda. Znojemský, který je na brněnský kolonii. No ty bláho. Je v tom pořádný bordel. Jak je na tom ta Ostrava? 27 vojáků proti 201. No nevím. Jak na to Ostrava půjde. Nový král vodňanský i Feheri. Jak dlouho vydrží on? Nejsem si jistý. Jestli to bude dlouho. Tady neustále proudí davy klatovských jednotek. Mimochodem, my jsme opět nabrali mnohem, jako o další 2000 asi obyvatel. Takže ta hra se seká víc a víc. Slavonice vyhlásili válku Vodňanům. A Vodňany padly, ano. Nebo respektive ta jejich hlavní vesnice padla. A už zbývá pouze 78 obyvatel v této malé vesničce. 7 vojáků si drží stále, ty bláho. To je neskutečný. Každý 10. je voják v této vesnici, téměř. Ale i tak to asi nebude stačit. Vesnice Hitava Vodňanského království padne brzo, ale nutno podotknout, že rozhodně je to nejdéle se držící se království, bránící se království, které jsme tu měli zatím. Uherský Brod, ten tak obklupuje všechno, ten by mohl zabrat Zlín, ten by mohl zabrat Vyškov. Zatím jako všichni si vyhlásili válku, ale žádné dobývání tu není. Nikdo, Trutnov nic,
Lovosice stál, jak jsou na tom Louny, mají 92 vojáků proti 40, to sám ani moc nebojuje jako. Tady masakrujou furt jenom ty vodňany, co proti tím mají? Asi chtějí jejich kuřata. Je to možný. Havlíčkův brod, ten si válčí s Litomyšlí 124 vojáků proti 135, to je nebývale vyrovnaný. I když ne na počty obyvatel, ale rozhodně na počty armád, ovšem král Litomyšle je mrtev. A Uherský brod vyhlásil válku Šternberku. Wow, takže můj předpoklad, odhad, že vyhlásí válku z Línu nebo Vyškovu, absolutně nevyšel a válka byla vyhlášena Šternberku. Hory, nový trutnovský král. Uvidíme, jestli se mu bude dařit lépe a povede svých 9 vojáků proti 255 Turnova. No nevím, Hory, jak se ti to bude. Nechtěl bych být v tvé kůži. Spousta dalších králů bylo zabito. Berounský král, Vodňanský král opět. Poslední asi 3-4 králové z Vodňan byli zavražděni. Těch králokatů s klackama je tu nějak víc. Ostrava. V Ostravě zatím... Ostrava přišla o veškerý vojsko, uvidíme, jestli přichází o vesnice. Jak to vypadá v našem vesnickém přehledu? Vypadá to tak, že Litomyšl přichází o vesnici. Tady někdo dobývá jednu z vesnic Litomyšle. Ale jinak, pokud mě neklame okomé, nešálí mě zrak. A vidím dobře. O, výměna vesnic! Litomyšl dobývá odůmku. Havlíčkobrodská vesnice, ale oba postupy byly zastaveny a Litomyšl ztrácí a Odůka se ubránila. Ještě tam je nějaká pozice vojáku Litomyšle, radši takhle to řekneme. A 1% dobyto území, ale to asi nebude stačit. To se asi nezvrátí. Nový král ostravský, Pipile. Pipile byl zvolen nebo vybrán. Jak to vypadá na našem... A, Odunka se ubránila. A co teda ta Ochama? Bude dobita? Bude dobito Litomyšle? Jedna z vesnic Litomyšle. Co to Brno? Brno, kdyby bylo ve válce s Klatovy, tak Klatovy ty krásy budou mít brutální nadvládu tady na tom jího západě Čech. Lovosice, Louny. Rakovník je s někým? Není s někým ve válce. Hranice 171 vojáků. Ostrava 4 vojáci. Co ten Šternberg? 43 proti 214. No, začínají to být poměrně nevyvážené války. Takové ty asymetrické konflikty, kdy příliš silný útočí na slabšího soupeře. Ale Roudnice vypadá se svými 191 vůči. Oh, Beroun přišel o hodně vojáků, 75 pouze jich má. Beroun nevypadá dobře. Beroun rozhodně nevypadá dobře. Jak je to s velikostí království? Klatovy naprosto s přehledem vedou 1770 a 411 vojáků. To je hlavně způsobem do tím, že oni jsou ve válce, technicky za to, no jako takhle, technicky za to jsou ve válce s Vodňanama, ale to je válka, to není válka, to je masakr. A Beroun na druhém místě s Roudnicí a ty válčí mezi sebou, ty se mlátí mezi sebou, což hraje jenom do karet Klatovům a, nebo Klatovám a, Klatovům, ok. A Uherský brod, co s Brnem se taky můžou těšit, hlavně ty se zatím nepomlátili mezi sebou, Hranice se pokouší uzmout Ostravu a pokud by se jim to stalo, tak by se staly asi takovou jako regionální velmocí tady na tom východě. Turnov, Havlíčkův brod a to jsou všichni už členové tisícovkového klubu. Slavonice se tam snaží dostat a pravděpodobně dostanou. Slavonice jsou ve třech válkách, ale Vodňany to nepočítáme, ty mají pouze 2 vojáky. Velké Meziříčí s 243 vojáky, ne, co je, 133 vojáků. A 84 vojáků má Humpolec, 193 Slavonice, hold my boots, podržte mi boty. Držte mi boty, držte mi kaťata, nachystejte uzenáče. V příštím dílu jsem tu zas, protože tohle je konec této epizody Worldbox God Simulatoru. Seká se to jako kráva, ale snad to přežijeme do příště.
snad se to bude sekat míň, když to bude věřím, bude se to sekat jenom víc, protože máme čím dál tím více a víc obyvatel, už 21,5 tisíce, celkem to za dnešek přirostlo o 3 tisíce a to mi klesly asi 4 další FPS, takže za každou tisícovku je to 1 FPS dolů. To bude sranda asi, až se to tady trošku víc sjednotí a víc se to začne množit. No, jestli se jim bude chtít, tak jestli se budou takhle nudit ta království jednotlivá, tak já je možná časem popoženu tady trošku v zášti. Ale je pak problém, že oni si vyhlašují války navzájem všichni úplně, tak je v tom strašný bordel. Je to lepší, když je to taky jako přirozenější, uvidíme. Když by se jim moc nechtělo, tak je trošku postrčím. Každopádně z téhle epizody je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox God Simulator a ze speciální edice z České republiky. Klatovy útočí. To pravděpodobně to dobijou asi. A už tam padají nějaký vodňanští. Tak, ano, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.